Ahoj, ve čtvrtek nás čeká den nepřečtených knih a nevím jak vy, každopádně o prázdninách skoro vůbec nepoužívám diář a tak mi přišel vhod toť ta vytržená stránka z motivačního diáře, která mi pomůže najít si co nejvíce času na čtení právě ve čtvrtek, abych dočetla svoji knihu. A protože jich mám rozčtených opravdu hodně, tak si ještě nejsem jistá, která to vyhraje v ten čtvrtek. Každopádně určitě si najdu i čas, abych si zaluštila v toť té úžasné knize, která má takové antistresové bludiště a hádanky. Každopádně vy si ve čtvrtek určitě taky najdete více času na čtení a dočtěte svoji knihu.